Celý den se dnes na dálnici D1 rozjíždějí kolony po včerejší hromadné nehodě na 99. kilometru Větrného Jeníkova. Uzavírka dálnice ve směru na Prahu skončila až po téměř 20 hodinách. Stovky řidičů tak museli nocovat v autech a nezastavili se ani vyprošťovací a odtahové služby. Vyprostit, naložit a odtáhnout. U mnohatunového nákladního kolosu, navíc mimo dálnici, je to složitá práce a zabere i několik hodin. Muruše, panej, tam to už ani kam dávat, naše auta, co jsou vyjetý, tak ani kam to budeme dávat. Tahle parta pracovníků vyprošťovací služby tady na úklidu dálnice už pracuje bezmála 24 hodin. Co můžeme dělat? Je to potřeba uklidit. Pokud to neuklidíme, tak domů nepůjdeme. Teď jsme asi 3 kilometry před místem hromadné nehody. Kolona za námi má asi 25 kilometrů a teprve teď, v poledne, se začíná pomalu rozjíždět. Fronta je až od 136. odměřina. Celou noc a den na hrnečku čaje od dobrovolných hasičů strávil v koloně i řidič, jehož náklad z Bratislavy do Německa bude mít minimálně dvoudenní zpoždění. Nemáme tady v podstatě vůbec nic. Chudáci osobáci, ti mrznou v autech, nemají deky, nemají pohonné látky, nemají jídlo. Většinu havarovaných aut z dálnice odtáhli sem na odstavnou plochu u Humpolce. Za noc a za dnešek už jich je asi 30. Řidičům, kteří měli nehody, tak poskytujeme nocleh, poskytujeme jim v podstatě plný servis. Využije toho i řidič Roman z Hodonína, jehož tahač vyprostili a odtáhli z dálnice až po 22 hodinách. Nocovali jsme v těch autě, ale jako vlastně člověk se nevyspal nic. Jako. Dálnice byla zcela uzavřená 19 hodin, tím překonala i dosavadní 11-hodinový rekord po hromadné nehodě v březnu 2008. Radovan Daněk, Česká televize, Vysočina. A Radovan Daněk, teď živě zde, jedničky Radované dostanou už se řidiči po dálnici z Prahy do Brna a opačně? Bohužel nedostanou. Doprava na dálnici D1 stále totálně kolabuje, už použiju toto slovo, protože sice se podařilo zprůjezdit ten 99. kilometr už v obou pruzích ve směru na Prahu, ovšem kvůli silnému sněžení a zledovatělé vozovce, teď doprava stojí ve směru na Brno, jak vidíte i tu dlouhou kolonu, tak ta je v podstatě od Humpolce až do Jihlavy nepojízdná už několik hodin a je to kvůli tomu, že na 112. kilometru se nedá v podstatě sjet ani na přivadič, na dálniční přivadič do Jihlavy. To samé ve směru na Prahu od Brna neprojede žádné auto z toho důvodu, že na 124. kilometru je podobná situace. Tam také kolabovala kvůli silnému sněžení a zledovatělé vozovce doprava úplně zcela. To znamená, provoz na dálnici je teď podle ředitelství silnic a dálnic velice složitý. Nárazově se takovéto koleny tvoří i na dalších místech a ředitelství silnic a dálnic proto prosí a vyzývá všechny řidiče, že pokud nemusí, tak aby nevyjížděli na dálnici vůbec. Stejná nebo podobná situace je prakticky na všech ostatních silnicích Vysočiny i na těch hlavních tazích, které používají řidiči jako objížďky. To znamená, že teď je skutečně velmi složitá situace v dopravě. Husté sněžení, vítr a náledí komplikovaly dopravu od rána v několika regionech. Ráno se srazily 3 kamiony a menší nákladní auto na jednom z nejnebezpečnějších míst na Karlovarsku u Velké Hleď Sebe. Obchvat byl 6 hodin uzavřen. Sněžení nebo déšť se vracely ve vlnách. Podobně to vypadalo taky na Ústecku. Ten sníh a trošku to bylo namrznutý, ale tady se má jet pomalu, dáme v to, ta zatáčka hodně vynáší. A ten první podle mě to vůbec neřešil, ten to tady běžel, jak se dalo. Noční husté sněžení způsobilo ráno dopravní kolaps na Pelhřimovsku, bouralo se na desítkách míst. V kopcích nemohly vyjet kamiony. Některé silnice byly celé dopoledne uzavřené. Lidé se tam nedostali do škol a do práce. Včera jsem chytil tu kolonu, tak jsem sjel, podařilo se mě sjet, dělal jsem pauzu a dostal jsem se o 5 kilometrů dál a končím. My jsme potkávali lidi, kteří šli pěšky z kopce dolů a teď bychom se chtěli zeptat, jak to tady vypadá. Dobrý den, prosím, můžeme se zeptat, odkud kam vy jste jel dneska a jak jste dopadl? No, ráno vyrážel jsem 5:30 z Pacova do Jihlavy. Pravidelně přinesl 7:05 do Jihlavy, mám momentálně teda zpoždění 50 minut. Včerejší kalamitní stav na silnicích a několik hromadných nehod, které zcela uzavřely dálnici na několika úsecích, opět ukázaly na neukázněnost řidičů. Ti totiž stále neumí tvořit záchrannou uličku. Záchranné složky tak na místo přijížděly s velkým zpožděním. Příjezd k hromadné nehodě na 173. kilometru. Zahraniční kamion úplně ignoroval, že spěcháme k zásahu. Vy jste ji houkali? Ano. Cesta ke stejné nehodě, jen o kousek dál. Vidíte, že ačkoliv policie jela před náma, tak ta ulička vytvořená nebyla. Takže se muselo i vystoupit. Couvalo se, manévrovalo se. K zaklíněnému řidiči se hasiči dostali po 23 minutách od nahlášení. A to navíc pěšky, bez potřebné techniky, ta neprojela. Došel jsem takových 200 metrů od vás. Improvizovali všichni, záchranáři se dostávali k místu nehody i z opačného směru a pacienty si předávali přes svodidla. Vrtulník, který v takových případech většinou využíváme, jsme bohužel včera využít vzhledem k počasí nemohli. Tam, kde nepomohlo houkání majáků, museli hasiči přesvědčovat řidiče osobně. Zjevně ti řidiči reagují příliš pozdě. Vidíte, tady se po 2 metrech najíždíme vpřed vzad, naše, vaše, manévrujeme někam, snažíme se udělat místo. To už tady mělo být před 5 minutami připraveno. Což to osobní auto má tady lepší možnost, i když udělá tu chybu, tak dodatečný trik. Jistě. Aktuálně řešíme i zpětný postih řidičů, například z pořízených záběrů. Ti tak můžou dostat pokutu 2,5 tisíce korun. Podle policie by pomohla ale hlavně větší osvěta, třeba informační cedule na dálnici. Barbora Žitková, Česká televize.
A včerejší nehoda na D1 ještě jedním pohledem, tentokrát přímo od řidiče kamionu. Jak je vidět z údajů na záznamu, jel kamion v tomto počasí 80 km rychlostí. Do okamžiku nárazu se mu podařilo přibrzdit na 40.